český odchovanec Bedřich Keller už se také jednou trefil v této sezóně. Roman Šturc na první branku čeká. Teď ale šance na druhé straně, bude tady první vyloučení domácích. Nedovolený zákrok na Jaromíra Jágra bude potrestaný, ale tady to nedobře vypadá s Liborem Kašíkem. Situace, kterou určitě neradi vidíme. Přivolán už lékař. Jágr v pádu, podívejme se na to ještě jednou s Freibergsem. Narazili plné rychlosti do Libora Kašíka a vypadá to na zásah bruslí někam do vlasti břicha nebo nohou. Každopádně na trestnou lavici půjde jeden ze zlínských hráčů, měl by to být Ralf Freibergs, no a tohle gesto vypadalo jednoznačně. Zlínské brance dojde ke střídání. To je další velmi špatná zpráva pro Berany. Mezi tři tyče se postaví Daniel Huf. Vidíme se ještě jednou celou situaci. Samozřejmě to bylo nezaviněné. Ze strany Jágra s Freibergsem spadli a najeli přímo do zlínského golmana. Doufujeme, že to zranění Kašíka nebude příliš vážné. No a Daniel Huf si neodbyde extraligovou premiéru. Už v prvním kole naskočil na závěrečných 7 sekund.